A my se podíváme na další téma. Cena nájemního bydlení v Česku dál stoupá. Ukázala to studie společnosti Deloitte. Ve druhém čtvrtletí se dostala průměrná cena za metr čtvereční na 305 korun. To je mezikvartální nárůst o 3,4% bodu. Nejvíce rostly nájmy v Hradci Králové, v Liberci a také v Brně. A kde lidé platí za nájem nejvíce, tradičně je to v hlavním městě, kde je cena za metr čtvereční zhruba 408 korun. Po Praze jsou nejdražší nájmy v Brně, naopak nejméně zaplatí lidé v Ústí nad Labem, tam je nájemné v průměru 198 korun za metr čtvereční a v Ostravě, kde lidé platí 215 korun. A na téma nájmu, jejich sjednávání a výběru vhodného bytu k pronájmu se teď zaměříme s realitním expertem Tomášem Kučerou. Dobrý den. Hezký dobrý den vám i divákům. Podle čeho vybírat vhodný byt k nájmu? Asi nejvíce rozhoduje pochopitelně dostupnost bydlení, ale na co by lidé měli myslet ve chvíli, kdy začínají hledat pronájem? Já jsem si pro diváky připravil pár bodů, podle kterých je dobré se řídit. Určitě nejdříve začít cenou, co si tedy můžu dovolit a v těchto intencích potom to nájemní bydlení hledat. Určitě je důležitá lokalita, aby se pro vás stala dostupná ta cesta pravděpodobně ve většině případů z domova do práce, aby to nebylo příliš komplikované. Potom takový tip pro vás, dá se hodně ušetřit na vybavení. Když je ten nájemní byt vybavený, tak přece jenom nemusíte kupovat vybavení třeba v řádu až desítkách tisíc korun, což někdy může dát dokonce i několik měsíců nájemného. Určitě se soustředit na majitele, tedy pronajímatele, sledujte, jak jedná, komunikuje, jakou smlouvu vám předkládá. A taky je důležité sledovat okolí bytu a domu, tedy dívejte se kolem sebe, sledujte detaily, jak vypadá vchod domu, pořádek na chodbách, okolí a podobně. Pokud se budete držet těmito základními typy, tak by nemělo dojít k tomu, že budete tím nájemním bydlením třeba po pár měsících z nějakého důvodu zklamání. A s jakými problémy se nejčastěji potýkají jak ti, kdo byt k pronájmu hledají, tak i pronajímatelé? Tak ti, co hledají, že je pronájem drahý. Většinou ti, kdo chtějí někde bydlet, tak to, co se líbí, tak je velmi často nad jejich možnosti. A pak pokud je nějaký dobrý pronájem, tak je o něj velký zájem. Takže se potom ti zájemci potýkají s tím, že si majitel vlastně vybírá z mnoha, někdy až desítek zájemců o ten pronájem. No a z pohledu těch, co pronajímají, čili z pohledu majitelů, tak tam je nejčastější problém, se kterým se setkávají, právě ten potenciálně problematický anebo v důsledku problematický nájemník. Takže ono je to vlastně na obě strany. Nejčastější ty pozitivní věci jsou právě to, že to mezi pronajímatelem a nájemcem funguje. A ten nejčastější problém je zase naopak, že vznikají nějaké vzájemné komplikace. Jak se budou podle vás měnit ceny pronájmu? Budou ještě dál stoupat, nebo jsme se dostali na jakýsi pomyslný strop a nájmy porostou už jen mírně? Oni ceny pronájmu, stejně jako ceny nemovitostí, vlastně z dlouhodobého hlediska neklesají, takže i pronájmy dál porostou. Lehký pohled do historie. Ceny nájmu klesaly v letech 2020 a 2021, ale poslední tři roky nájmy jen a pouze rostou. Pronájmy nyní jsou v průměru o 10% vyšší než ve stejném období před rokem. Říká realitní expert Tomáš Kučera. Moc krát děkujeme za informace a nashledanou. Mějte krásný den.